K 11. lednu pro vás Dačická televize nachystala další zprávy z města první kostky cukru na světě. Vítejte při jejich sledování. Především na žáky druhého stupně čeká na základní škole Boženy Němcové nové vybavení. Škola získala dotaci na přestavbu dílen, venkovní úpravu pozemku, ale hlavně na vznik zcela nové učebny, která bude sloužit výuce chemie, fyziky a přírodopisu. Venkovní úprava školního pozemku, nákup vybavení a především vznik zcela nové experimentální učebny čeká v letošním roce základní školu Boženy Němcové. Na všechno teď nová škola vypsala výběrové řízení pro zhotovitelské firmy. Budeme adaptovat jednu třídu v pavilonu druhého stupně, budeme vybavovat zcela novým nábytkem, elektroinstalací a plánujeme nákup pomůcek. A zároveň teda budeme nově vybavovat také nábytkem i školní dílnu. V základní škole Boženy Němcové se letos vzdělává 346 dětí. Žáci druhého stupně se odborné předměty jako chemie, přírodopis a fyzika zatím učí zvlášť v samostatných třídách. K oběma učebnám patří solidně vybavené kabinety, ale je nutné vybavení modernizovat, dokupovat nové věci, abychom v podstatě drželi krok s dobou. Snažili jsme se v rámci toho projektu vytipovat i zajímavé pomůcky moderní, které by měly vlastně nějakým zajímavým názorným způsobem vlastně seznamovat žáky s různými přírodními zákonitostmi a jevy. Všechno dohromady vyjde na 2 300 000 korun. Celou částku si škola půjčila od města a peníze do dačické kasy zase vrátí, jakmile dostane slíbenou dotaci z integrovaného operačního programu. V rámci IROPu musí být každý projekt předfinancován, takže jsme rádi, že nás město Dačice podpořilo a v podstatě nám tento projekt předfinancovalo a v podstatě v okamžiku, kdy bude uzavřen a bude nám proplacena částka, tak vlastně městu se vrátí peníze zpět. Jinak celková výše podpory je 85%. Jakmile škola vybere zhotovitelskou firmu, dělníci se pustí do práce. Třída i další novinky budou pro děti připravené zřejmě ještě v zimních měsících, nejpozději na jaře. Z Dačic Lucie Váchová. Mobilní hospic svatého Kleofáše rozšiřuje své služby po celém Jindřichohradeckém okrese. Rodiny, které doma pečují o umírajícího blízkého, se budou už brzy moci obrátit na nové kontaktní místo v Jindřichově Hradci. Tady se hned po nastěhování hospice otevře poradna a půjčovna kompenzačních pomůcek. Proškolený tým odborníků ale už teď vyráží k domovům nemocných v oblasti 35 kilometrů od okresního města. Mobilní hospic svatého Kleofáše funguje v Třeboni od roku 2012. Ze svého sídla v ulici Na Sadech výjíždí jeho pracovníci do rodin s umírajícím člověkem do 35 kilometrů. Oblast pro služby hospice se nově rozšiřuje díky dalšímu kontaktnímu místu v Jindřichově Hradci. V lednu hospic převzal klíče od bytového prostoru před obchodní akademií. My jsme tu pobočku v Jindřichově Hradci vlastně založili i kvůli tomu, aby se rozšířilo to území. Byli jsme tak domluveni v koncepci Jihočeského kraje, že by bylo fajn mít vlastně hospic v okresním městě. A vzhledem k tomu, že Jindřichohradecký okres je vlastně nejrozlehlejší a ty dojezdové vzdálenosti v rámci té pohotovosti jsou opravdu daleké, tak ty dvě pobočky nebo ty dvě kontaktní místa mají své opodstatnění. Takže ano, pokud se na nás někdo obrátí a je to v rozumné dojezdové míře, že můžeme garantovat tu pohotovostní dojezdnost, tak ho přijmeme i v dnešní době v rámci té kapacity toho jednoho týmu zatím. Teď už hospic sestavuje další tým 5 zdravotních sester přímo pro kontaktní místo v Jindřichově Hradci. Se stejným počtem proškolených pracovnic zvládá původní sestava lidí na Třeboňsku pomáhat naráz až 12 rodinám s člověkem, který umírá doma. Plán je takový, že my bychom rádi se ucházeli o smlouvu se zdravotními pojišťovnami. To je takový náš dlouhodobý cíl pro už loňský i letošní rok. Zatím nás v tom vlastně limitují finance, kdy pojišťovny od nás žádají poměrně rozsáhlý tým zdravotníků, na který my potřebujeme mít nějak předfinancováno. Jinak nám v podstatě nic se smlouvou s pojišťovnou nebrání. Splňujeme všechny zákonné požadavky, všechny požadavky multidisciplinárního týmu a tak dále. Takže teďkon jsme současně žádáme ve dvou velkých projektech Evropského sociálního fondu, kde bychom rádi předfinancovali tyto vlastně pracovní místa pro zdravotníky. Jindřichohradecká pobočka bude mít i vlastního sociálního pracovníka, psychologa a duchovní pomoc zajistí v případě potřeby pastorační asistent nebo kněz.
Máme nyní takové základy toho multidisciplinárního týmu, díky nímž by se ten provoz měl poměrně rychle rozběhnout, avšak v té plánované kapacitě, kterou máme, tak to bude třeba ještě půl roku nebo rok. I také podle zájmu, i podle toho, jak se zase i ten postoj k té paliativní péči u veřejnosti bude měnit. Zatímco výjezdy do rodin z Jindřichova Hradce zajišťuje hospic už teď s původním týmem, po nastěhování do jindřichohradecké pobočky otevře Kleofáš na novém kontaktním místě ještě půjčovnu kompenzačních pomůcek a vedle duchovní a psychologické pomoci se tu rozjede ještě sociální poradna, kde se pečující rodina dozví, na jaké dávky má nárok. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová a Ondřej Alexandr Kronika. Dohromady na 5 veletrhů cestovního ruchu se v letošním roce chystá město Dačice. Pod hlavičkou destinačního managementu Česká Kanada se vedle českých měst objeví také na bratislavském Slovakia Touru. Úplně nejdřív ale bude region tour v Brně. Ten začíná už ve čtvrtek. Veletrhová sezóna cestovního ruchu startuje pro Dačice tradičně hned po novém roce. Jakmile město dotisklo nejnovější propagační materiály, třeba kulturní kalendář akcí, vyráží na brněnský region tour. Ten letos poběží od 17. do 20. ledna. Ten veletrh je zahajovací a proto taky nejčastějším materiálem, který si po nás návštěvníci žádají, je seznam ubytovatelů. Protože je doba chystání dovolených, přípravy na sezónu, takže my jsme oslovovali jako každým rokem naše ubytovatele, které máme smluvně zajištěné a nabízíme jí možnost prezentace. No a takovým neustále nejžádanějším materiálem je cokoliv, co se týká cykloturistiky. Cyklistům jdou Dačice vstříc. Třeba loni dokončilo město stezku, která vede z lokality na Nivách k zahrádkářské kolonii v Toužíně. Kam vyrazit na kole se na veletrzích zájemci dozví i díky materiálu Na kole kolem Dačic, který pěkně shrnuje vyznačené okruhy z města Natelč, Novou Říši, Jemnici, Slavonice, Český Rudolec a nebo Mrákotín. Úplnou novinkou, kterou letos chceme na veletrhách odprezentovat, je nová brožura Dačic. Je to brožura, která má být jako imidžová. To znamená, že tam nebudou konkrétní věci, konkrétní kontakty na služby, ubytovatele a tak dále, ale bude to brožura, která má Dačice představit tak, aby každý, kdo si ji bude listovat a uvidí tam vlastně krásné fotografie, které jsme získali, bude mít chuť se k nám přijet podívat. Samostatný stánek Dačic se na veletrzích letos neobjeví. Město je totiž už třetím rokem součástí destinačního managementu Česká Kanada. Sdružení 7 měst prodává turistům samo sebe a jako celek a jižním Čechám dělá komplexní reklamu. Spolupráce v rámci České Kanady se v podstatě osvědčila, ať jsem tomu původně nedávala velkou šanci, ale velká výhoda je ta, že my jako města spolupracujeme už dlouhodobě. Takže ještě před vznikem toho destinačního managementu my jsme měli s kolegyněma opravdu výbornou spolupráci na výměně informací. To znamená, že každá o tom městě víme, samozřejmě o tom svým nejvíc, ale víme i ty akce a věci, které nabízí města ostatní. Proto ta spolupráce na tom stánku na veletrhách je dobrá. Máme vlastně jednotný materiál, což je taková image brožura České Kanady a i na základě toho si vlastně ty lidi udělají představu a potom už mají konkrétní dotazy. Ve stánku České Kanady budou Dačice během letoška zvát k návštěvě ještě na veletrzích v Praze, Českých Budějovicích a v Plzni. Úplně nejdřív po brněnském region touru se město kostky cukru objeví na bratislavském Slovakia touru od 24. do 27. ledna. Z Dačic Lucie Váchová a Ondřej Alexandr Kronika. Ples pořádaný městem Dačice představí v letošním roce svým hostům kompletně nový program. I když všechno vypukne až za měsíc, přípravy jsou v plném proudu. Ráda bych všechny pozvala na tradiční městský ples, který se letos koná 23. února, začíná v 19.30. Program je opět pestrý, zahajuje saxofonové kvarteto při Základní umělecké škole Dačice. Celý večer bude malovat karikaturista Pavel Dlabal, takže každý se může během plesu nechat zvěčnit. Karikaturu mu uschováme a předáme, aby ji neponičil během bujarého plesového veselí. Celým ples bude hrát vynikající orchestr Four Dance Orchestra z Českých Budějovic. Moderovat ples bude Monika Nováková z Dačického Tylu. A opět je připravená bohatá soutěž o hodnotné ceny. Ples se sice teprve chystá, připravuje, bude 23. února, ale vstupenky na ples, kde v ceně je i večeře a welcome drink, si můžete zakoupit už teď jenom na infocentru Dačice.
Mnohem dřív se v besedě můžete pobavit taky na tradičním mysliveckém plese, už v sobotu 19. ledna. Vážení přátelé, dovoluji si vás pozvat jménem mysliveckého spolku Háj Dolní Němčice na již 22. myslivecký ples, který se koná 19. ledna v Dačicích v sále kulturního domu Beseda. O zábavu se postará hudba Sabrin ze Znojma. Součástí plesu bude též tombola, bohatá občerstvení, tradiční myslivecká kuchyně se zvěřinovými specialitami. Novinkou bude též nově zřízený fotokoutek, kde si zájemci mohou pořídit snímek na památku. Těšíme se na vaši návštěvu. Přednášková činnost katolického domu nezahálí ani v novém roce. První setkání osloví asi hlavně čerstvé maminky, anebo všechny, kteří o rodičovství uvažují. Více teď v pozvánce. Rodinné centrum Křižovatka zve všechny rodiče na přednášku s tématem Pravdy nebo mýty o mateřství. Bude ve středu dopoledne od 10 hodin a 23. ledna. Povídat nám budou Renata Kudrnová, laktační poradkyně a fyzioterapeutka Jitka Jakubcová. A dozvíme se všechno skrz o mateřství, co ovlivňuje spokojenost maminky a miminka. Takže se na všechny moc těšíme. Většina kulturních institucí má během zimních měsíců zavřeno. Tím spíš láká k prohlídce Dačické muzeum a galerie, které jako jedno z mála funguje celoročně. Vedle stálých expozic tu minulý pátek započala fotografická výstava. Mimo sezónu má muzeum a galerie Dačice otevřeno od úterý do pátku, od 9 do 12 a od 13 do 16 hodin. To můžou návštěvníci shlédnout stále expozice, mezi nimi třeba výstavu věnovanou vzniku první kostky cukru na světě anebo síně dačického skladatele a dirigenta Vladimíra Fuky. Místo je ale i na výtvarné umění. Třeba v síni mrákotinského malíře z 20. století Františka Bílkovského nebo ve sbírkách grafika a čestného občana Dačic Maxe Švabinského. Od ledna je v galerijních síních prostor taky na fotografie 6 českých a slovenských autorů, kteří v 80. letech společně studovali na pražské FAMU. Expozice se kvůli svému rozsahu do muzejních síní ani celá nevešla, část tedy zůstává k prohlédnutí také ve výstavní hale Starého zámku. První střelecká soutěž v celé republice se na začátku roku tradičně odehrává na střelnici v Zahrádeckém lese. Do Dačic si tentokrát přijelo zasoutěžit ke 30 střelců. Na ty po letech čekalo skutečně novoroční počasí. Tradiční ale bylo dobré jídlo i nálada. Troubení lesnice nad střelnicí v Zahrádeckém lese startovalo i letos na začátku roku novoroční pohár ve střelbě. Tentokrát se závodilo v sobotu 5. ledna. Soupeři se v automatickém trapu, což je 25 terčů ze vzdálenosti 15 metrů a střílí se z 5 stanovišť. A druhé střeliště je lovecké kolo, kde se střílí z vysoké a nízké věže na 20 terčů. Rekreační i sportovní střelci v poháru soupeřili každý sám za sebe. Tentokrát jich dorazilo 29. Mezi všemi je pravidelným účastníkem taky Roman Jelínek. Asi tak 10 let sem určitě jezdíme pravidelně. Odkud jezdíte? Z Modřic. Stojí vám to za to takovou dílku vážit vždycky na začátku roku? Příjemná atmosféra, přátelé, kamarádi, dobré jídlo. Střelecký pohár v Zahrádeckém lese byl navíc tentokrát skutečně novoroční. Střílelo se na bílém sněhu mezi vločkami a počasí dalo zabrat kromě střelcům hlavně organizátorům. Členové z okresního mysliveckého spolku událost chystali 3 dny předem. Je to obtížnější jak pro střelce, protože sněží je horší kontrola terče a je to samozřejmě několikrát horší i na pořádání, protože musíme zajistit uklizení střelišť, senka cesta je do kopce, takže problém s uklizením a je to vlastně náročnější. Je to trošku těžší, ale není to zase tak strašný, protože je nad nulou, nemrzne, takže to není zase tak strašný, akorát ta viditelnost je horší. Střelecká událost na začátku roku slavila letos krásný kulatý ročník. 20 let trvání soutěže udělalo radost jejímu zakladateli Janu Láníkovi. Ten ani ve svých 80 letech na střelnici nechyběl. Já jsem strašně rád, protože tady ten novoroční pohár, to je první závod v republice. A jako první dačická kostka, tak tady je to první závod
tady myslivecký, ne? Že z té republiky sem jezdí hodně lidí. Novoroční pohár většinou jezdí střelci, kteří tu soutěž mají rádi, jezdí z Brna, z Českých Budějovic, z Moravy a jsou tady i noví. Polovinu jatečního prasete tentokrát jako absolutní vítěz vyhrál Vladimír Tomíšek z Valtínova s 22 zásahy na automatickém trepu a s 18 zásahy na loveckém kole. Stříbro putovalo do Říčan u Brna. Odvezl si jej Aleš Foral za 22 zásahů na automatickém trepu a 17 zásahů v loveckém kole. Třetí místo obsadil Jaroslav Štefl z Kunžaku. Tomu se víc dařilo v loveckém kole s 19 zásahy a na automatickém trepu nazbíral zásahů 18. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Více toho do našeho zpravodajství už nevešlo. Další příspěvky pro vás ale chystáme a poprvé se budete moci podívat zase opět v pátek. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vinčujem vám. Podpořte Tří královou sbírku, pomůžete tak lidem v nouzi. Pomáhejte jednorázově nebo celoročně. Děkujem vám.
Dnešní večer patří vám, tedy dačickým spolkům. Je ve městě už známá společenská událost. Loňský ročník věnovala radnice ale taky dvěma občanům, kteří převzali cenu města Dačice. Jedna z cen mířila do kategorie sportu a dostal ji Ladislav Říha. Ten na sportovní scéně působí už půl století. Za tu dobu si vyzkoušel pozici aktivního sportovce, trenéra mládeže, ale i funkcionáře. Známý je třeba jako předseda tělovýchovné jednoty v Dačicích. Cenou města byl letos vyznamenaný taky autor Vítězslav Jindra v kategorii kultury. Pochlubit se může už 4 knihami a ocenění si vysloužil hlavně za přínos v oblasti regionální literatury. Psaní se věnuje už 20 let. Vedle oceněných se potom hromadně děkovalo i všem, kteří se v Dačicích starají o zábavu, volnočasové vyžití, sport nebo třeba o mládež. Na společenskou událost pozvalo město na 130 hostů z neziskových spolků a organizací. Nechyběla ani naše kamera, takže vám teď nabídnu krátký sestřih. Takže dobrý večer, přátelé. Já jsem hrozně rád, že jsme se tady takhle sešli. A myslím, že už se z toho stává pomalu krásná tradice. Že ji děláte ve svém volném čase a že ji děláte zadarmo. Tenhle měsíc zase není žádný volný víkend. Takže opravdu těch akcí je strašná spousta. Na vás, kteří se staráte o to, aby se nám Dačicích dobře žilo, a kteří se staráte o to, aby jsme tady byli pospolu. Takže na vás. Krásný antré, děkuju, jak jsi tady krásně řekl. Já v první řadě ocenuju odvahu organizátorů tady toho večera pozvat si takovou krásnou akci stand-up komika, ale uvidíme. Říkal jsem si na úvod, že bych se vám trochu představil, protože mě asi tady v sále třeba všichni neznáte. Vy mě tady neznáte nikdo, co? Chtěl jsem vám jenom říct, kdybyste někdy jeli po D5 někam na západ, zastavte se u nás, rádi vás přivítáme srdečně, lidi jsou tam taky dobrý, tak jak u vás. Jenom dávejte bacha, máme tam fakt ostrý městský policajty. Ty tady nejsou, že? To jsou dobrovolní spolky tady dneska. Já dostal nedávno 2000 pokutu za to, že mi svítilo jenom jedno světlo. A vůbec jsem nemohl vysvětlit, že to nevadí, když jedeš na motorce. Tak. Tolik žebráku. Co já vám řekl ještě? Já zabíjel zvířata z nedbalosti od malička, ale nemohl jsem za to. Když mi bylo asi 6 nebo 7, jsem si pořídil andulku. Říkal jsem si, nechám jí proletět, myslel jsem to dobře. Nejsem blbý, zavřel jsem všechny okna, tak si o první zlomila vás. Já se říkám, kde je ta vina, jestli za to můžu. Pak jsem si pořídil kočku, protože kočky mají 7 životů. Nemají, mají jeden, jako my všichni. Nevěřil byste, kolik centimetrů čtverečních může mít skala, když ho máte nalepený na patě. Udělal jsem si svoje první sushi malý. Já vím, že některé věci úplně třeba neradě slyšíte, jo, ale tenkrát, když jsem já byl malý a vyrůstal, tak jsme nebyli, mně přijde tak úplně k těmhle věcem jako přecitlivělý jako dneska. Mě můj fotr, já jsem vyrostl na vesnici, mě můj táta učil střílet na vrabčáky, tak to bylo. Mě můj táta učil zabíjet vrabce a já se vám přiznávám, já to dělal rád, mě to bavilo. Já jsem si připravil jako sniper, jste tady taky někdo, kdo se to dělal 100%. To byl náš PlayStation ve 3D tenkrát. Vrátím se zpátky k tomu, jak to horče muzelo. Já to nevím, nejsem si tím jistý, ale mám takový podezření, tak to bylo. Kolik bylo parkovacích míst všude? Žádný modrý zón, nic takového všude bylo místa. Průměr osobní automobilů na informáci byl asi 0,12. Náš to bylo má 9 skladní, mě se to vzal, ale nevěřilo. Dostanou se k nám. Najděte
V tuto chvíli si dovolím přečíst krátký medailon pana Říhy. Pan Říha po příchodu z vojenské služby do Dačic nastoupil jako učitel na zemědělské učiliště, kde pracoval později jako zástupce ředitele a před důchodem jako ředitel školy. Jelikož při studiích hrál v Českých Budějovicích dorosteneckou volejbalovou ligu, zapojil se do volejbalu také v Dačicích. Dobře zapadl do družstva mužů, které hrál krajský Přebor. Zapojil se také jako trenér a rozhodčí třetí třídy do přípravy a tréninku dorostenců. Od roku 1973 vykonával více jak 30 let funkci předsedy oddílu volejbalu, působil také v hlavním výboru tehdy ještě Korinovu Dačice. Od roku 2008 do letošního roku, tedy více než 10 let, zastával funkci předsedy tělovýchovné jednoty Cetropen Dačice. Co možná nevíte, do 33 let hrál ve dvou kapelách, než se rozhodl věnovat na plnou sportu. Tam už možná do toho ta manželka vstoupila. Svojí dlouhodobou činností v oblasti sportu se zasloužil o to, že v Dačicích patří sport k hlavním odvětvím volnočasových aktivit. Tolik krátký brajlony pana Říhy a já teď poprosím vedení města, aby se ujalo své role a předali panu Říhovi ocenění. Kdybyste to neviděli, tak předáváme květinu, pamětní list a skleněnou kostku. Vážíte, co je takový ten akt, na který nejraději vzpomínáte? Dobrý večer. Na úvod neformálně poděkování za tuto významnou cenu, poděkování panu starostovi, zastupitelstvu i výkonu výboru, které jsem to Dačice, který mě navrhli. Samozřejmě poděkování manželce, který to vydržela. To půstoletí se mnou. A těm úspěchům samozřejmě těch zážitků bylo v té sportovní činnosti, což mi tady sportovci dost těší. Jak říkají bratři a měl jak tomu, poněvadž z toho sportu je vždycky mimo těch výkonů i dost zábavy a legrace a všeho ostatního. A myslím, že tak ten největší úspěch mimo reprezentaci Dačic ve volejbale snad tedy to, že před tím 10 lety, jak říkal zde pan Šťastný, se podařilo společně s výborem, pod novým výborem, který je tento Dačice stabilizovat. Netušil jsem, že během půl roku vyvezou kostlivci ze skříní v podobě asi 400 000 dluhů tělovýchovy a snad tedy zásluhou mojí a hlavně teda zásluhou výkonného výboru, paní ekonomiky pokladní, že během třech let jsme dluh zmatali a předával jsem letos v březnu funkci mému nástupci, panu Šilerovi, mírný přebytek a zároveň několik set tisíc korun mohu říci. Takže ještě jednou děkuji. Učitel pedagogického pracovníka za našem zemědělském učilišti vybrali s tím, že jsme byli vlastně dva v kraji v počtu potom celorepublikovým odměnění vlastně ministrem zemědělství, ministrem školstvím a přímo potom vlastně předsedou vlády. Tak a my se pomaličku dostáváme k předání ceny města Dačice za 2017 druhému ocenění, který je v oblasti v kategorii kultura pan Vítězslav Nitra. V tomto případě krátký medailonek pana Jindry. Pan Jindra začal s publikační činností psaním článku o Otokaru Březinovi a Josefu Florianovi v odborných časopisech. Zajímá se o regionální historii. Nejprve začal vyhledávat pověsti z Dačicka a blízkého okolí. V roce 1997 pak napsal knihu pověsti z Dačicka Srnatý věštík.
Po úspěchu této knihy napsal pokračování pověstí, tentokrát z oblasti jižní části Českomoravské vrchoviny s názvem Divous Horác. Poté se začal zajímat o dějiny jeho rodné vesnice Malého Pěčína. Podařilo se mu vyhledat mnoho cenných dokumentů v muzeích a archivech, zvláště pak v Moravském zemském archivu. V roce 2013 tak vznikla kniha Dějiny Malého Pěčína. O 3 roky později, v roce 2016, napsal podobně koncipovanou knihu o dějinách Buče s názvem Až za Bučí, anebo Bylo, nebylo v dějinách Buče. Kromě těchto knih se autorsky podílel na publikaci knihy 100 let budovy školy v Dačicích a Kdo byl kdo na jeho západní Moravě. V letech 1998 až 2002 působil jako externí zpravodaj Českého rozhlasu České Budějovice a v letech 2002 až 2007 byl kronikářem Dačic. V současné době má dokončený rukopis knihy pro děti s názvem Cestovatel Bubutaj, který však ještě nebyl vydán, a je také kronikářem města Znojma. V tomto případě poprosíme lidi dneska, aby předali panu Jindrovi ocenění. Teď už tady poukají pary otázky, které se za chvíličku dostaneme. Co se týká té oblasti v rámci které se ocenění, je to trošičku netradiční, tak nás určitě všechny zajímá. Minimálně pan Baštáře, jak jsem slyšel, jak jsi se dostal k tomu, že píšeš knihu. Tak tu otázku jsem nečekal. To jsem velmi rád. Tak samozřejmě od mládí hodně čtu a už jako v podstatě v té pubertě nebo tak, jak to někdy bývá, člověk začne nějaký ty povídky nebo básničky, ale vesměs to mělo úroveň takovou, že dávno je to někde v koši vyhozený na skládce, ale přece jenom časem jsem se dostával k těm pověstem. Byla to asi nějaká náhoda, že ty pověsti mě začaly zajímat, že se začaly nabalovat jedna po druhý. A jak je člověk takový patriot tady malopěčínský a dačický, tak jsem těch pověstí najednou začal sbírat víc a víc. Vězel jsem po archivech, po muzeích a podobně, po knihovnách. Takže pak vznikly ty dvě knížky, těch pověstí jsem nazbíral jen kolem 400 a v těch dvou knížkách jich je nějakých 130 jenom. Takže on materiál by ještě byl, ale už tak nějak tohle období mám za sebou. A pak jsem se z toho dostal na ten třeba ty dějiny Malého Pěčína, tak to zase. Právě protože nic takového tady nevzniklo celá léta, takže jsem si říkal, napíšu nějaký článek třeba do vlastně jedného sborníku dačického. A to by bylo třeba 10 stránek nebo tak, a nakonec to bylo 250 skoro. Když člověk se do toho pak nějak pustí, tak je to nějak samo. Tak děkuju. Dámy a pánové, pan Vítězslav Jindra.
cosmos rolls, I'm sorry. Ashes where the body burning. Průšvih. Kleklo nám brko. Vy jste tak dlouho bez evidence hříchu. Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali hřešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všecko zadarmo! Takhle to je správně. To jsou všechno nehorázní lži tohle. Já budu kopat místo něj. Chceme nový volby. Jo! Já ti dám pokrok. Já jsem chytil poezii. Vypadá to, že je to vážně. Podle mě, když čert koná dobro, tak je to hřích. Kde jsou? Říšníci řešej a vy víte prd. Jak dlouho by to tady mohlo být? Vypadá to na hodně staré kosti. 100 let stará vražda. Já vím, kdo nám s tím pomůže. Ten člověk měl růstovou poruchu. Tohle znamená, že by to mohl být ten trpaslík. Nerozumím. Neznáte příběh o protějovském trpaslíkovi? Našel jsem tohle! Hodinky? Myslíte, že tam najde mapu, která ho dovede k pokladu? Baví mě staré nevyřešené záhady. Navrhuji sejít se na místě přesně o půlnoci, doktore. Mám si na sebe vzít kuklu a nějaký maskovací oblek? To vůbec není špatný nápad, doktore. Jdeme! Někdo nám ho vyfoukl před nosem. Ve jménu zákona! Držte si klobuky, jdeme. Je tam dítě! Tedy neříkej mi, že tady hledáte ten blbý poklad. Tak já dovolám, jak vám to jde? Neměj starost, užíváme si to spolu, viď? Děje se něco? Doktore, jsme tým. Maybe it's time to let the old ways down. Maybe it's time to let the old ways down. It takes a lot to change a man. Hell, it takes a lot to try. You know, man, in the old days,
always knew, like, you were gonna do something, that you'd be all right. It's the first time I'm worried about you. Can I ask you a personal question? Okay. Tell me something, girl. Do you write songs or anything? I don't sing my own songs. Why? I just don't feel comfortable. Why wouldn't you feel comfortable? Almost every single person has told me they liked the way I sounded, but that they didn't like the way I look. I think you're beautiful. Hey. What? I just want to take another look at you. In all the good times, I find myself longing for change. Here's what we're gonna do. Come sing that song that I love. No, I can't do that. Here, come on, here we go. Jack, look at me. All you gotta do is trust me. That's all you gotta do. Oh,
Vybrat ten správný zážitek je někdy pěkný oříšek. Máte strach, že šlápnete vedle? S poukazem do kina neuděláte chybu. Obdarovaný si vybere film podle chuti i nálady. Od 1. listopadu můžete na Infocentru Dačice pořídit dárkový poukaz do kina Beseda v hodnotě 130 korun s platností 6 měsíců. Dárkový poukaz lze využít na všechny filmy, které promítá kino Beseda.